Přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Jako obvykle počkáme na načtení režimu živého vysílání. A je to tady. Vážení přátelé, zdraví vás Robin, máme pátek, 17 hodin bude za chvíli. Já jsem potřeboval si udělat čas na řešení případných technických potíží, protože dneska to bude zajímavý mnohem více než kdykoliv jindy, a to proto, že jedno z témat, které je uvedeno v popisku tohoto živého vysílání a jeho názvu, je první sponzorský dar. Tím pádem bych tím to tématem nejradši začal. A to spočívá v tom, že asi tak včera se objevilo oznámení o tom, že mi někdo posílá 30 korun. Tak jsem se podíval pořádně, co to je za volovinu, a zjistil jsem, že mě někdo posílá tyhle ty peníze kvůli tomu, že se mu líbí moje tvorba na TikToku nebo jiných sociálních sítích, a chtěl ten člověk, abych mu za to veřejně poděkoval. Možná, že jste si toho všimli. Původní nápad byl takový, že bych si to nechal jako překvapení. Ale jelikož jsem nevěděl, jakým způsobem ten člověk na mě získal nejenom kontakt, ale hlavně bankovní spojení, tak jsem to dal všude, kde to používám. Čili TikTok, Instagram, Facebook a YouTube jako YouTube Shorts. Touto cestou bych tomu člověku, který se jmenuje Jan Dvořák, chtěl ještě jednou poděkovat živě tady na Facebooku za těch 30 korun na bavorské klobásy, to bohužel nebude, ale na pivo to bylo. Ale moc jsem si to neužil, protože jsem se potom setkal zase s tou Nadějou, která chtěla, abych jí to pivo koupil. No tak jsme poseděli, pokecali, dali jsme si pivko na procházce u rybníka, teďko máme krásný počasí, že jo? Měl jsem tím pádem taky návštěvu, takže ten sponzorský dar se okamžitě využil. Aby se tady něco dělo, tak je to
ukázka toho, jak by to mělo fungovat a jakým způsobem můžete sponzorovat nejenom teda moji tvorbu na sociálních sítích, ale hlavně hudební tvorbu a úplně ze všeho nejvíc činnost společnosti PCA Praha. Ten člověk, ten Jan Dvořák, sice napsal, že je to kvůli tomu, že se mu líbí moje videa, ale tímhletím způsobem byste to mohli udělat a vzít si z tohoto člověka příklad. 30 korun nebo 20, ono stačí i 10, ale čím víc, tím líp. Samozřejmě člověka potěší a je to malinká částka, která je víceméně i v dnešní době pro každého člověka postradatelná, kromě mě. Takže když se takhle, jak se zachoval ten Jan Dvořák, zachováte všichni, tak bude úplně na všechno. Protože tímhletím způsobem se to dělá právě, že hodně lidí posílá malinko peněz, pár korun, řádově desítky korun nebo i míň. Zdravím Lukáše Hudečka, ahoj. Psát to nebudu, nebudeme kazit program. No a právě tenhle ten Jan Dvořák se může stát příkladem toho, jak se sponzorují takový lidi jako jsem já. Takže to by bylo tak k tématu prvního sponzorského daru a prvního donatera, nebo donatu, že jo. Já budu radši říkat dar, protože přeci jenom jako ono je sice moderní používat v češtině anglický slova, ale když mluvíme česky, tak bych radši mluvil česky, ale to sem teď nepatří. Takže to by byl tak nějak ten sponzorský dar a první sponzor. Díky za 30 korun. Kdybyste nevěděli, jak to máte udělat, tak já vám to sem napíšu. Číslo mého účtu je 0653 9 41 1 2 3 0800. Tak, to je můj účet. Takže ještě jednou děkujeme tomu Janu Dvořákovi. Jo, jenomže já nevím, který to je.
Tak zmíníme tohodle. A pro jistotu ještě tohle a stačí. Nevím, který Jan Dvořák to byl, mě tady vyskočili celkem 4 nebo 5, ale on se najde. Takže děkujeme a pokračujeme dál. Dalším tématem, které je v popisku tohoto streamu a jeho názvu, jsou noví přátelé. A nevím, jestli to víte, jestli jsem vám to říkal, ale ten Martin mě seznámil s tou Naďou a není to jediná jeho kamarádka, se kterou jsem se díky němu mohl seznámit. Proto je dalším tématem téma nových přátel nebo nových kamarádů a mluvit budeme v tomto případě o jakési Petře, to je jeho kamarádka, jako Martinova kamarádka Petra, kterou jsem teďko nedávno viděl asi po druhý v životě. Je to holka, která je asi stejně stará jako já, což není nic, co by bylo příliš zajímavý, ale on mě s ní zkamarádil kvůli mému kontaktu s mimozemšťanama, protože ona se tímhle tím taky zabývá, akorát že v jejím případě se nejedná o mimozemšťany z planety Albedor a souhvězdí Orion, ale o daleko známější mimozemšťany, se kterými tady mají na Zemi různí lidé kontakt, s tím, že zatím ponecháme stranou skutečnost, jestli si to nevymýšlej, anebo jestli je to opravdu pravda, ale tato Petra patří k lidem, kteří právě se zabývají například kontaktem s Plejádianama a Ashtarem Sharanem a všemu, co k tomu patří. A mimo Ashtara Sharana taky zná z těch známých mimozemšťanů, kteří se zajímají o Zemi, taky o mimozemšťany z Nibiru a různých dalších takovejhle různých světů, včetně ještírků, který teda patří k těm zlým mimozemšťanům, nebo zlým ne, ale řekněme škodlivým. A i když to tak není, tak mě má za kontaktéra některých těch temných mimozemšťanů, protože způsob, jakým některé věci prezentují, není informativní, ale podle ní řekněme přikazovací, nebo jak bych to nazval. Tohle to sice není přímo téma tohoto streamu, mohli bychom si to někdy udělat, ale
To, abyste věděli, co se dělo, bylo to zajímavé, i když ne vždycky jsme si úplně ve všem rozuměli. Nicméně, kromě tohodle z toho jí taky zajímají různé konspirační teorie, včetně toho, že naše realita je počítačová simulace, asi něco jako ve filmu Matrix. Budu se na to muset podívat někdy kvůli tomu, že by to bylo docela zajímavý téma pro pořad Robinova filmotéka na YouTube, ale já myslím, že pokud jde o hlavní myšlenku, tak si myslím, že bych to zvládnul i bez toho, abych si tenhle ten film pustil. Nehledě na to, že mám takovej pocit, že ho nemám. I když jsem si opatřil všechny díly, a to jak na páskách, tak někde na internetu. Na páskách jsem si to nahrál z televize, ale to už je jedno. A právě teďko budu muset malinko šetřit, protože díky tomu zajímavého mu povídání, protože to, co jsem chtěl původně, aby udělal Martin, tak jsem to musel udělat jí, s ní sám, že jsem jí do všeho musel zasvětit, tu Petru. Tak se nám stala taková věc, že jsme šli na Ladronku na pivo a nějak jsme se zakecali a dopadlo to tak, že jsem tam seděl až do zavíračky. Takže to stálo kolem 600 asi. A to jsme si nedali nic jiného než jedno pivo za druhým. Takže to bylo něco podobného, jako jak jel Švejk do Českých Budějovic, který mu se stala v Písku na nádraží ta nehoda, že seděl za stolem a pil jedno pivo za druhým. No, ale bylo to přínosné pro mě. Možná, že z toho budou nějaký problémy trošku, ale to se nedá nic dělat. Každopádně, jak jsme mluvili o tom sponzorování, tak právě to můžete udělat tím samým způsobem, jako to udělal ten Jan Dvořák, jenomže nevím, který to byl, takže jsem tady označil dva, protože pak je tam ještě Dvořák Jan a pak nějaký Jan M. Dvořák. Ale já myslím, že pokud se na to podívá, tak on se najde, ten správnej. Proto jsem to sem napsal, abych ho označil. Takže to je Petra. No a jinak teda se můžeme těšit na to, že se už ode dneška za týden otevírá restaurace Železná pana neboli Kemp. Na Facebooku už to máme, akorát nevím, jestli se tam půjdu podívat hned, protože se mi nechce se hned domlouvat tam při placení, jestli by to nepočkalo do 5. dubna, až budu mít důchod.
Já když tak se s tím bohoušem pokusím spojit a říct mu to, a kdyby to náhodou byl problém pro něj, mi s tím počkat, tak tam nepůjdu a půjdu tam, až budu mít peníze za plného běžného provozu. Ale jenom na chvilku asi, aby se nestalo to, co teďko s tou Petrou na té Ladronce, protože s tou Naďou chci jít do vagónu na Rammstein 15. tedy RCZ Rammstein, neboli český revival Rammsteinu. Bude to dost drahý, takže si tam moc piva nedáme v tom vagónu, ale to se nedá nic dělat, protože více 1 000 korun si na to brát nechci. Kor, když ještě předtím koupím pizzu, abychom se najedli, hlavně ona, aby jí potom díky pití piva nalačno nebylo blbě, týna je, že jo. Takže to jsou plány na duben. No, možná, že z toho bude trošičku rachot, že mě můj brácha vynadá, že moc utrácím, ale bylo to pro mě přínosný. Když mě říkal, abych šetřil kvůli elektrice, ale to má přijít 7. 5. Mám to zjištěný, on se mi na to podíval, brácha, a řekl mi to. Takže to uděláme, prostě já vím, jak to mám udělat, a když se mu to nebude líbit, tak bych vás, pokud ho znáte osobně, tak bych vás rád poprosil, abyste mu to vysvětlili. Děkuji. Tak, to máme plány na duben a noví přátelé a kamarády. No a teďko, že jo, můžeme, já nevím, probrat nějaký blbosti, které mě napadnou jen tak. No, aby jsme spolu poseděli aspoň 30 minut, 15 minut. Já se budu snažit se moc nerozkecávat, protože ono se toho moc za ten týden nestalo. Důvodem je například ta skutečnost, že máme hezké počasí, tak se snažím být hodně venku. No a co se týká TikToku, tak nový obsah je třeba ukázka toho, jak kvete zlatý déšť. Tenkrát to bylo tak, že u Alberta, kam chodím nakupovat pro větší nákupy jídla na týden, tak tam je jeden obrovský keř, který kvete už teď. Ale u mě za barákama v té ulici, kterou se jde do lesa a tak dále, nebo na pumpu, tak tam to ještě není, protože je to zastíněný něčím jiným. Takže to ještě se nerozvinulo, že jo. Ale koukal jsem se z okna, že tady naproti už prostě jeden keříček vykukuje a už září žlutě. No, bohužel se nám na začátku dubna pokazí trošku počasí, ale to nevadí, protože naopak je to taková zajímavost, že to počasí je tak pomotaný, že tak, jak je teďko, by mělo být asi tak v dubnu stejnou dobu, protože v květnu je na čase, aby bylo už konečně pěkně. Takže jsem si to užíval tímhletím způsobem. No, jinak, co se týká ještě té Petry, tak jsme byli domluvení, ale teďko se mě nedovolá, protože kvůli tomu streamování jsem
dal telefon do režimu letadlo, aby nás u toho nikdo nerušil, protože i když bych vypnul zvuky, jak to dělám na noc, tak přeci jenom jako, pokud by někdo volal, tak ten hovor v éteru být nemusí, už z toho důvodu, že třeba pokud by to ten člověk potom někde našel, tak by asi rád nebyl ten, kdo by mě volal. A bylo by to prostě narušování prostě programu streamu. Takže to bylo tak, že ona má známýho řezníka Věnči a byli jsme domluvený tak, že bych dostal na ochutnání nějaký produkty jako opravdu pořádný salámy, jitrnice, jelita, místo toho, co se kupuje v krámě, že jo, protože já jsem dal taky, já jsem dělal naložený hermelín a mělo to celkem úspěch, takže já jsem toho moc neochutnal, akorát u toho Martina jsme si to s tou Petrou dali a Martin to potom měl. K večeři, takže jak to bude, to zatím nevím, uvidím, ale bylo by to zajímavý, třeba už proto, že třeba by to mohlo pak zajímat i toho mýho bráchu, pokud to náhodou on už nezná, že jo, kvůli nějakému materiálu na grilování nebo pečení buřtů na ohni na oslavu pálení čarodějnic, že jo. To se nám taky blíží posledního dubna, že jo, oheň a tak. Takže jako takovýhle věci. Takže teďko čekám, až se mi zaplatí účet za telefon a internet. Takže v rámci hubnutí díky těch měřených procházek mě teďko bude muset chvíli, pár dní stačit jedno jídlo denně. Jenom na... A vůbec žádný pivo, žádný obchod, nic. Radši, protože i tak si budu muset na chviličku půjčit něco z úspor. Což vrátím zpátky. Už to teď dělám kvůli smůle na placení všeho možného počínaje lednem a furt se mi to drží. Teďko jsem ujel sám, ale to se stane. Odčiním to tím, že si halt trošku jako utáhnu na chviličku v opasek a budu chlastat vodu z vodovodu a mít jenom v oběd. A ráno kafe, no, co se dá dělat? Takže byste si mohli vzít příklad z toho Jana Dvořáka a trošku mě pomoct. Děkuji. Všecko tady máte napsaný, ale o tom to tady není. Takže takhle nějak to bude vypadat. No, pokud z vás někdo chodí na Matějskou pouť, tak máte štěstí na opravdu parádní počasí. Já už ani nevím, kdy jsem tam byl naposled, ale za ty peníze, jaký to dneska stojí, se mi tam nechce, protože už asi 10 let jsou ty atrakce za tu cenu vstupenek
pořád stejný a tím pádem blbý. Problém totiž je, že ty adrenalinové atrakce nemám rád a mohlo by se mi něco stát taky. A navíc taky, nevím, jestli jsem vám to vyprávěl, publice můžu za daleko mín peněz, to je jedna věc. A druhá věc je, že když ještě existovala ta veliká horská dráha Cyklon, tak na tom jsem byl třikrát v životě a do dneška mě to stačí. A toto třeba ve srovnání s těma horskýma dráhama v Americe a tak různě stojí dost za prd. Ale to je jenom tak kvůli tomu, že to teďko zase máme a pokud je hezký počasí, tak to musí být paráda. Moc videí z toho teda zatím není od Čech Kirmis TV nebo Kolotoče Ostrava nebo tak něco na YouTube. Ale nějaký zajímavý věci tam vidět jsou. Pro představu toho, jaký to je na něco jít. Tam, na tý makýrský pouky. Takže to jenom tak prostě na to, abychom zabrali nějaký čas. No, 31 minut. Takže takhle nějak by to asi vypadalo, takže takhle to mám nějak na naplánovaný. Takže hlady neumřu a v obědy mám až do středy. Kupuju si ty hotovky v Albertu nebo v Lidlu. Abyste viděli taky něco zajímavého, tak já vám to můžu ukázat, jak to vypadá. Na ukázku hotovek z Albertu jsem tady vzal z lednice na ukázku svíčkovou takhle, že jo? No tak. Jo, svíčková. Je to dobrý, ale chukivý je ještě lepší. Plněná paprika. No, ve víc to vypadá tak, že takhle máte, že jo, ty knedlíky a tu vomáčku, že jo, tam. No, a to si ohřeju a sním. No. No, takže další nakládaný hermelín budu dělat, až budu mít peníze a budu moct na to koupit materiál. Jeden sýr tady ještě je od jedných rybiček z Albertu, jsem si nechal kelímek nebo prostě takovou krabičku, tak to do toho udělám. Budu muset dokoupit koření, nějakou cibuli a minulé u toho hermelínu, který jsem dal těm kamarádům Martinovi s tou Petrou, tak
tam chyběly feferonky nebo čili papričky, že jo, nějaký ten, ono se tomu říká kozí rohy, já tomu říkám čertí roh, že jo, prostě takovej ten, taková ta červená zahnutá špičatá paprička. Tak něco takovýho, že jo. Nakládaný cibulky, to byl omyl. Správně to měl být vedle té cibule nakládaný česnek, aby to ještě víc smrdělo. Ale nějak to ještě vymyslím. Tam to byl prostě takovej pokus to udělat, který byl úspěšný. No já jenom ještě doufám, že v tom dubnu koupím ten statívek na telefon, protože to ještě budu muset odložit, protože já bych rád to natočil nějakým takovým způsobem, abych to na tom videu dělal. Protože já to můžu ukazovat, ale konkrétně od toho nakládaného hermelínu bych mohl být zaprasený od voleje, že jo? Protože, že jo? To tam musíte do nějaký tý skleničky nebo krabičky od něčeho, která je ideálně kulatá a má ideálně takovej průměr, aby se tam ten sejra vešel, že jo, to kolečko, že jo, aby se to nemuselo okrajovat, no je to sice potom lepší, ale prostě já jsem se snažil to udělat tak, jak se to dělat má, jako rozkrájet, rozkrojit na půlku po profilu na trochu koření a tak hodit jeden kus, do toho dát nějaký dobroty, druhý kus. No, zase nějaký koření a podle velikosti nádoby to opakovat s vícero hermelínama a postupně to zalévat tím olejem, vytlačovat vzduch, protože je od toho zasraný, že jo, zavřít a nechat ležet co nejdéle. A tam u toho sejru to bylo v úterý a s těma kamarádama jsme si to dali v pátek. A byla to paráda. Původní nápad byl to nechat až do dalšího úterý, ale i tak už hrozilo, že ten sýr bude mít nožičky a vyběhne sám. No, takže to uděláme někdy, až to půjde po 5. dubnu. Takže já si budu schovávat tyhle ty a budu si zkoušet dělat někdy sám podle vlastní chuche nakládaný hermelíny a nakládaný buřty, že jo? A možná kromě muziky bych se mohl možná pokusit si tím trošku něco mezi známýma nepatrně přivydělat nebo to dát prostě do placu.
Měl jsem kamaráda nějakého toho Jirku Vávru, který to jeden čas zkoušel. Já jsem to od něj měl, ale čekal jsem od toho víc, protože ono se to nestačilo rozležet a dozrát pořádně, tak jak on to dělal. Já jsem to udělal líp než on. Takže tak asi nějak. Takže to bychom měli hermelín a moje nápady ohledně kuchyně. To by byl možná nápad na nějaký videa na ten TikTok, na YouTube asi nejspíš ne, protože já to zas tak seriózně neberu, abych měl na YouTube kuchařský videa, ale jako taková sranda to bude stačit na tom TikToku už kvůli tomu, že prostě moje kuchyň není vlastně pořádná kuchyň. Tady je akorát mikrovlnka a vařič s tím, že ten vařič ještě ke všemu není úplně v pořádku. U jedné plotínky, u té velké, je rozbitý regulátor, takže je to furt daný naplno. Takže je to spíš takový vaření. Takže pokud by to šlo na YouTube, tak by to bylo vaření ala vaření vaříme s Fetim na kanále Fetipilou, což bylo jenom kombinace ingrediencí hrozným způsobem za účelem dělat ze srandy bordel. Proto se mi u tohohle toho youtubera, streamera a tak dále tenhle ten typ pořadu nelíbil. Proto jsem se u něj soustředil akorát na ty jeho příběhy ze života a tak. Takže tohle to by bylo něco podobného, akorát že u mě to bohužel není bordel ze srandy, ale bordel, protože jsem kopyto a vycházím prostě ze situace, jaká je. Takže jako kdo chce, tak to může brát jako legraci a kdo chce, tak to může brát jako návod na nějaký vaření. A jelikož ten TikTok neberu tak vážně jako ten YouTube, proto tam dělám blbosti typu dělání prasáren ze srandy nebo vykládání hnusáren a tak, na rozdíl od jiných platform, protože ono se to vlastně tak nějak očekává už od toho, jaký lidi mě sledujou a tak, což není nic proti nikomu, že jo? Ale prostě je to takovej prostě trend, který na tom TikToku je, s tím, že vážnější tvorba tam existuje taky, že jo? No ale prostě můj přístup tady k tomu je takovejhle, nehledě k tomu, že kdybych chtěl natáčet pořádný videa, jak vařím v kuchyni, tak by to chtělo taky velký stativ na kameru. A to jako taky si plánuju někdy pořídit, ale časem, no. Nebo budu to muset nějak vymyslet, aby to vypadalo tak, jak bych chtěl, že to má vypadat po vzoru třeba jiných YouTuberů, který třeba natáčejí videa
o tom, jak vařej. To je třeba starý fotr nebo ochutnávky jídla kanálu Jdeme žrát. S tím, že vaření je tam taky. Tak to je jenom tak prostě, abychom si pokecali tady o tomhle, protože já to chci nějak natáhnout a nějaký ty svoje věci ohledně těch ufonů bychom nechali na někdy jindy. Možná bychom mohli se k té Petře ještě vrátit v tom ohledu, že jsem si opravdu potvrdil to, že opravdu moje případná životní družka nemůže být opravdu žádný chrastítko, aby budila respekt už tím, jak vypadá. Proto se mi líbí, že jo, velký, urostlý ženský, který se tělesnýma rozměrama a i v ideálním případě fyzickou zdatností vyrovná chlapům, že jo, protože ty mý kosmický kamarádky takový jsou, ale prostě jsem se díky tomu v tomhle tom utvrdil. Tak to jen tak pro zajímavost, aby jsme získali nějaký ten čas, že jo. No a já myslím, že pozvolna toho budeme moct nechat, protože mě už nenapadá nic zajímavého. Co byste mohli jako vidět, jestli chcete, tak já můžu nahlas popřemýšlet o tom, jak rozjet tu svoji sbírku, nejenom teda na moji tvorbu na sociálních sítích a videoplatformách, včetně komponování hudby, ale hlavně na to PC a Praha, Robin Help, abych, jak jsem říkal, na ukázku takovou přítelkyni měl. Jak jsem říkal před chvilkou, tak můj takovej nápad, předpokládám, že asi blbej, ale nějaké, jenom tak prostě pro takový hlasitý podumání nad tou sbírkou je rozšířit její význam o pomoc ukrajinským uprchlíkům, a to tak, že část toho, co bych získal, bych mohl taky věnovat na takovýhle věci, s tím, že bych zatím ponechal stranou využití této sbírky na pomoc konkrétně Ukrajincům. Já bych to spíš pojal jako pomoc pro oběti rusko-ukrajinského válečného konfliktu, protože to se tý Petře právě taky nelíbilo. Zastávám názor, že
cítím potřebu nebo mám větší soucit s trpícími lidmi bez ohledu na důvod jejich utrpení a zemi původu, včetně národnosti. Takže to můžou být klidně i třeba Rusáci, což jako říkám jenom jako pro zajímavost, protože když jsou obyčejně pokládaný za agresory, tak to uvádím jako ukázku toho, že nedělám rozdíly mezi lidma. Jo, prostě pro mě je trpící člověk ten, který z nějakého důvodu utíká třeba ze svojí země, že se tam má blbě, anebo je nebezpečný, aby doma zůstával, což je v tomhle případě Ukrajina, že jo, ale může to být i Rusko nebo cokoliv jiného. Ale prostě mohl bych vybírat peníze, abych je mohl dávat dál. Je to jenom nápad, protože mě to jenom tak jako napadá a chci tady prostě kecat aspoň hodinu živě o něčem, a když nemám žádný nápady, tak prostě nahlas přemýšlet o různých věcech, které můžou být v současné době třeba nějakým způsobem aktuální nebo chci předvíst, že se nezabývám jenom sebou, ale že jako koukám kolem sebe a vyjadřuju se k situaci, jaká je. Nicméně místo toho, abych chodil třeba na demonstrace, kam třeba ta Petra chodí, tak se vyjádřím radši formou streamu nebo nějakého videa na TikToku nebo YouTube nebo Instagramu nebo já nevím, něčem takovýmhle. A kdo chce, tak se na to podívá, buď to živě v momentě, kdy to je, anebo si to pustí kdykoliv. A tím pádem jediný, co mi ten člověk může udělat, je napsat nějaký komentář o tom, že jsem třeba blbec, ale na rozdíl od té demonstrace, kde bych mohl dostat přes držku, je to pro mě nejbezpečnější kor, když některé věci, o kterých se snažím už od té doby, co jsem se rozvedl, mi stále ještě nefungujou. No, jako tady bychom mohli ještě se rozkecat potom na další a další, já nevím, hodiny a hodiny o tom třeba, že, a to jsem jí zapomněl říct, budeme se s ní muset vidět ještě někdy jednou, s touhletou Petrou. No, máme na sebe telefon, takže si můžeme zavolat, ale proč bych to dělal teďko, že jo? Tak jsem jí ještě zapomněl říct tady o tom, jak ty mý kamarádi, ať už si je vymýšlím nebo ne, vypadaj a jaký to je, že jo. A že hledám i pro sebe něco podobného tady odsaď,
tak právě ona patří k lidem, kteří si idealizují prostě sami sebe, že třeba tak hodný ženský podle ní existují, který nejdou po penězích, ale já mám zkušenost prostě jinou. A jelikož není čas je hledat, tak jako nouzový řešení se používají právě peníze a ty všelijaký motivační programy, marketingový a tak. Ale říkám, to by byl stream, který by nakonec trval, já nevím, přes 2 hodiny. A nikdo by se na to tak dlouho nekoukal, ani ze záznamu. Takže by to bylo na prd. Něco jiného by bylo hrát nějaký hry, nebo vykládat nějaký legrační příběhy ze života, taky, nebo vtipy, což mě napadlo taky, ale já vlastně takovýhle věci neumím, takže já používám tyhle ty možnosti živého vysílání jenom k tomu, abych živě pokecal o různých věcech ze svého vlastního pohledu, jaký na to mám názor, jak to vidím, s tím, že pokud s tím někdo souhlasí, tak dá palec nahoru, srdíčko, rozesmátou drštičku, že jo, emotikon z úsměvu, nebo když ho to štve, tak dá naopak, že jo, nasraný ksichtík s odpuštěním, nebo prostě to jsou reakce na Facebooku, na YouTube je to palec nahoru, palec dolů, s tím, že palec dolů nemá smysl, protože to už není vidět, nevím, proč to tam je, když už to neukazujou, kolika lidem se video líbí a kolika lidem se nelíbí, že jo, podle toho, jaký číslo je u lajku, nebo naopak dislajku, že jo, palec dolů je dislike. U TikToku a Instagramu je to rozsvítit srdíčko nebo ho nechat zhasnutý, že jo, u toho. Podle toho, co a jak, že jo. No. Takže nějak asi takhle by to v zásadě asi tak bylo. No. Koukám, že ten, jak se jmenuje, Lukáš Hudeček tady pořád ještě asi sedí. Já jsem rád, že tě to zajímá. Pokud se chceš na něco zeptat, můžeš napsat komentář ještě. Sice to trošku bude kazit program, protože do toho budu muset vejrat. Ale to se nedá nic dělat. Když tak si uděláme nějaký TikTok stream, ale na to není spolech, jestli to bude fungovat. Ale jelikož už mají o mě nějaký lidi možná starosti, tak toho necháme postupně a necháme si něco na jindy. Takže, no, já to nechám ještě do té hodiny dojet.
a rozloučím se pozvolna s váma. Takže těm, kteří se dívali živě a se mnou tady online přímo teď naživo poseděli, děkuji za pozorné sledování tohoto streamu a zároveň předem děkuji všem těm, kteří si takto, kteří se tímto způsobem podívají na záznam, který za chvíli vyjde. A odebírejte mě na YouTube, sledujte mě na TikToku, Instagramu, na Twitteru, všude možně. Hlavně teda ten YouTube bych potřeboval nejvíc. Motáme se kolem 300 lidí, já bych potřeboval víc. Už třeba kvůli tomu, aby jsme mohli abych mohl získávat nějaký finanční příspěvky díky tomu, že jo. A to už bude opravdu všechno. Takže vám díky a příští týden tady nebo kdekoliv jinde u nějakého videa. Ahoj a nashledanou se těší váš Robin Hronek. Takže ahoj, to je všechno a uvidíme se příště. Takže čau.